Přátelé, já bych vás teďka požádal výjimečně o mimořádné soustředění, protože v příštích okamžicích dojde před vašimi zraky v přímém přenosu před televizními kamerami k jednomu unikátnímu setkání. Do pořadu Pošta pro tebe totiž napsal divák, který projevil přání setkat se s člověkem svému srdci velmi blízkému a člověkem obdivovaným. Nebyla jiná příležitost než dnes večer, protože člověk, se kterým on se chce setkat, je dnes večer tady v sále. Je to dokonce hráč našeho národního mužstva. Tím mužem je Milan Baroš. Přichází pan Petr. Ahoj, Milane, já jsem ti chtěl říct, že ty mě možná neznáš, ale potkávali jsme se jeden čas, hodně často, ale já jsem se k tobě nemohl přiblížit a řeknu ti proč. Znáš Dolní Bečvu? Když půjdeš takhle přes louku, přes potok, tak to je kilák. Samozřejmě po silnici to jsou 3 kiláky. Tam jsem já vyrůstal jako malý kluk a když mě bylo 8, to by byly 3 tenkrát. Tak mě máma řekla, že Peťo, tvůj tatínek existuje, ale on neví, že ty jsi. A dokonce je blízko tady ve Viganticích. Jo, a jenomže on už má chlapečka, 4letýho Milana, Renatku starší a... A já jsem říkal, mámo, já to nechci vědět, podívej se, když on tady není, já si půjdu dál. Já jsem totiž hrál fotbal, víš, za Rožno, jsem přestoupil z Dolní Bečvy potom. A když jsem měl jednou z tréninku, tak mě to nedalo a tak jsem se jel podívat ten potěr do těch Vigantic, čověče. A já jsem udělal takovýho prdělu, černýho kluka jako já, jo. A teď jsem viděl sám sebe, jo, protože takový... Jsi měl takový ten zvláštní drive na branku. Já jsem vždycky hrál teda záložníka v Rožnově. Já jsem byl takový výrazný týpek, takový typ Pavlíka Nedvědovic. Ale měli jsme společně ten drive a já jsem se vrátil do Rožnova druhý den a říkám, jděte se podívat na toho kuka, tam do toho prcka, do těch Vigantic, jo. A oni, vlastně tě Vigantice, pak tam jeli a ty jsi měl první velký přestup, to ti bylo 9. Jsem rád, že jsem v tom měl prsty. Pak jsem já postoupil do Ostravy, jsem hrál za Baník, jenomže jsem na tréninky moc nechodil, protože jsem jezdil se dívat na tebe, tě sledovat. A domluvil jsem s tím vedením, pojďte se podívat na jednoho kluka, do Rožnova, je to šikovný kluk. Tenkrát jako oni přijeli, protože já jsem byl ten výrazný aj v tom Baníku. Jenomže čověče, ty jsi tam zrovna, to jste hráli se Zubřím, čověče, a tebe nějak v 15. minutě vyloučili za červenou, ty si Pavlíka Hrdličku nějak prostě skolil, jo. A oni říkali, tak toho kluka tady nechceme, jo. A já jsem říkal, dejte mu čas tomu klukovi, jo. A byl jsi v Baníku. A já jsem samozřejmě jako ušel dolů, protože jsem na ty tréninky moc nechodil, já jsem pendloval mezi Ostravou a tvýma tréninkama. Taky hodně benzínu jsem projezdil a... A proto to neříkám, jako jo, že... Jako... To seš můj brácha. I když třeba moje situace finanční teďka není jako tvoje. A já jsem jako... Třeba jako na ten fotbal už kašlal kvůli tobě, ale... Ty seš tam, kde seš a já jsem tě už pak nechal jít vlastní cestou. Jenomže potom se staly nějaký jakoby ty povodně a barák nám to jakoby spláchlo, jo, a teďka... Ta koruna v kapse není, viď? A chci ti říct jednu věc, že člověk je jednou nahoře, jednou dole a co je moje, to je tvoje. A já... Tím nic nechci říct, ty se rozhodni sám, jestli uděláš stejný gesto.
Pane Petře, já nevím, jestli vám do toho můžu vstoupit, ale v tom pořadu Pošta pro tebe je to taková obvyklá věc. Chtěl byste se obejmout se svým... Já myslím, že Milan by chtěl. Už je tam výsledek. Čau. Dojemné setkání. Pan Petr.